Co? Pak se tím, že máš krabičku za den spotřebovanou, tyjo. Vykouříš jednu. A potkám by se ho taky, a už to tebe na YouTube, na Facebooku tebe úplně všude. Máš Facebook? No. Tak on si tě přidal, že jo. Ale jsem vtíravý, jako. Jo, jo. Jak se ty Helču přejmenoval? Helča Evžen. Jasper. Vrát to zpátky na... Velvet Tears. Jo. Jo. Vtíram jako Evžena. A ty pěkný Evžen, ne? Když tam máte náčelní. On tě chce, ale. On tě fakt chce? On tě chce? A on furt mi volal. Co jste dělali dneska? Já chápu, že prostě. Podělili jsme se. Jo, a s kým? Se Šmingou. Jo, včera, chyba, že jsem nešla, jo. No. Tom Story Cup je tam byla taková prdel, ty jo. To je totální. Jo. No, on se hrál živou nabíječku. Cože? Že jsi hrál živou nabíječku? Co keca? A Lukáš, to tě počít se, protože má. Ale pozor, ty jo. Ukáž? Ukáž. Ježiš. Tak měj Čmingu. No? Jo. Ukáž. A jakou? Jakou? Z těch dvou. Jsem pracovně vytížený spíš. A jo, no to je vidět. Čeká vás to do babičku, která by